Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u našeho nového videa tady na YouTube. A dneska je to vlastně úplně poprvé, kdy máme rozhovor. Já jsem si pozvala nutriční terapeutku Radku Heflerovou. Ahoj Radko, já tě vítám tady u nás na YouTube a moc děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Ahoj Teresko, já taky moc děkuji za pozvání. Já tě na začátek trošku přiblížím našim posluchačům a vlastně ten důvod, proč jsem si tě pozvala, tak bylo, že se mi líbí, jakým způsobem pracuješ se svými klienty a to propojení hlavně teda sportu a výživy. A tohleto téma bych chtěla v dnešním rozhovoru tady pořádně rozebrat. A ty sama vlastně se věnuješ sportu, cvičíš, jsem koukala na Instagramu teďka aktuálně a dříve si dělala karate a byla si florbalová brankářka. Nyní pracuješ v krajské nemocnici v Liberci a vlastně propoješ tu klinickou výživu se sportem. Já to vykopnu úplně první otázkou a možná trošku takticky zvolíme takový téma, který hodně rezonuje ve společnosti a to je hubnutí a redukce hmotnosti. Protože nás poslouchají hlavně sportovci tady na našem YouTube, tak jak se liší ten přístup k redukci hmotnosti u sportovců ve srovnání s tou běžnou populací? Určitě. Tohle je výborná otázka, protože je potřeba si vůbec jako rozdělit nejdřív tu populaci jako takovou, jo? Protože samozřejmě zase běžná populace. Sportovce, když dáme teď úplně stranou, to jsou prostě lidi, kteří jsou aktivně vytížení, mají toho třeba plno a tak dále. Ale potom bych se, když bych se jako přesunula k té běžné populaci, tak tam já bych třeba jako zahrnula i třeba rekreační sportovce a zároveň třeba i úplný nesportovce. A to potom je diametrálně jako odlišný, takže potřeba vlastně si vůbec definovat, jako kdo vlastně jsem třeba, jo. Jestli se tomu věnuju prostě třikrát týdně, pětkrát týdně, nebo mám dvou fáze, nebo nedělám skoro vůbec nic. Takže to je velký rozdíl. A samozřejmě, co se týče toho hubnutí, tak i ten energetický příjem a výdej bude úplně jiný. Jo, takže samozřejmě výsledná ta kalorická hodnota, kterou bychom za ten den měli přijmout, jo, ten kalorický denní příjem, jak známe, tak je hodně odlišný a nejsme vůbec jako schopný přesně definovat, kolik prostě je jako nějaký univerzál, to neexistuje. Jo, takže to jenom tak pro takový základní info si myslím, že je dobrý, aby zaznělo, že neexistuje jeden jediný příjem, který je správný. Nic takového není. Vždycky se to bude lišit v závislosti na tom, jak na tom jsem konkrétně já. No a čím by se teda ten člověk měl řídit? Nějak rámcově? Jestli existují teda nějaké jako pilíře, kterými by se měl řídit? Pilíře úplně si teda, nevím, jestli úplně pilíře, já si myslím, že tady je dobrý dát třeba na radu nějakého odborníka, pokud se tím já nejsem úplně jistá. Ale ty pilíře já bych spíš, pokud bych měla mluvit o konkrétních pilířích, tak je to spíše jako pokud se rozhodnu teda, že budu redukovat hmotnost, jo, přijde tam vůbec to rozhodnutí, tak to je vlastně za mě takový ten první pilíř, který by měl být splněný. To znamená takový to položit si tu otázku, proč? Proč to vlastně chci dělat? Co je ten důvod? Chci to já, nebo to chce moje okolí? Co bude efektivnější? Jestli to budu chtít já, nebo jestli to bude chtít okolí? Já si myslím, že to chci vůbec já, to, že já mám ten důvod, jo? Takže vůbec primárně si definovat ten hlavní důvod, proč. Pak je ta druhá, nebo takový ten druhý pilíř, druhý krok, taky nějaká akce a reakce. To znamená opravdu začít plnit ty konkrétní kroky pro to, aby vlastně tam ta redukce vůbec jako mohla nastat. A to ať z hlediska jídelníčku, ať z hlediska pohybové aktivity, nebo ať z hlediska jiných aspektů, který se s tím jako neodmyslitelně pojí. Jo, tak to je strašně důležitý. A ta reakce je myšlená tak, že je nutný jakoby reagovat na ty okolní nějaký ty události, které se samozřejmě budou dít, jo. Protože bylo by strašně super, kdyby jsme dostali jako jednu šablonku, podle které jako jedeme. Ale to tak nikdy nebude. Někdo dělá na směny, někdo prostě jede tamhle na výlet, na dovolenou. Je potřeba umět být takový jako hodně flexibilní v těch věcech. A to třeba já i se směrem k mým klientům snažíme dělat. Tu flexibilitu, ta je hrozně důležitá. A pak je samozřejmě třetí pilíř, a ten je za mě asi takovej nejdůležitější, tak je vytrvalost. Být vytrvalý v tom, co si jakoby nastavíme. A pokud vidíme, že tam ty výsledky jsou, i když třeba pomalu, tak být vytrvalý. Prostě postupně, ono to všechno přijde. Prostě, jak se říká, Řím taky nepostavili za den, nebo když má klient, já nevím, 150 kilogramů nějakou dobu si to jako musel střádat, jo, ty kila. Takže nemůžeme očekávat, že ze dne na den se to najednou
jako vypaří, to nejde. Jo, takže si myslím, že pokud jsou splněny tyhle ty tři základní pilíře, tak se člověk dostane tam, kam chce. Fajn. A já bych to chtěla pojmout hodně prakticky, jo? Protože ono přece jenom tohleto téma je takový, že všichni nutriční terapeuté říkají, to je hrozně individuální, to strašně záleží a ono je toho opravdu pro ty lidi neuchopitelný. Oni chtějí jako jasný rady, jasný návody. Takže jsme společně vlastně s tvojí pomocí vybrali takových pár otázek, přesně jako konkrétní tipy na tu redukci hmotnosti. A první je taková, jestli vlastně lze zhubnout pouze pomocí jídelníčku. Jakože vůbec nebudu sportovat, budu jenom držet dietu. Já bych nejdřív se vrátila k té frázi, je to individuální. Já vím, že když se to řekne, tak je to takový otřepaný, ale ono to tak opravdu je. Ono je to opravdu strašně individuální a jinak to bude mít prostě tamhle, jinak tenhle ten, jo, je to opravdu to. Ale dobře, pojďme teda trošku do konkrétních rad. A já ještě možná se zastavím u toho slovo dieta. Já jsem na to slovo hrozně háklivá. Mě to jakoby vadí. A je to z toho důvodu, že vlastně za mě dietu musí držet člověk, který je nemocný, který má nějakou diagnózu a samozřejmě je k tomu jako určený, že bohužel tam ta dieta bude muset probíhat. Jo, ať už je to třeba diabetik, který opravdu bude muset dodržovat diabetickou dietu. Je to nutný. Ale za mě člověk, který je, řekněme, zdravý, jo, samozřejmě rozumíme si, jo, nemá jako opravdu nějaký omezení, tak potom vlastně bych tomu, spíš bych tu dieta obměnila za slovo režim. Takže já spíš říkám klientům, co mám, tak neříkám redukční dieta, ale říkám redukční režim. Ono to takový jakoby trošičku lepší, líp to zní, takže tohle používám já, tak jenom, aby se znelekla, když to tady občas zazní nebo něco takového. Tak, jestli se dá zhubnout pomocí jídelníčku. Ano, jenom pomocí jídelníčku se dá zhubnout. Ano, ale z hlediska prevence, já určitě doporučuji i ruku v ruce s tím, aby šla ta pohybová aktivita. Ano, vůbec nemusí být velká. Ono kolikrát, třeba když mám člověka, který má nadváhu až obezitu, tak ono opravdu stačí, aby třeba jenom malinko změnil ten svůj režim. Jo, místo toho, jestli autem jezdí do práce, a pokud to jde, tak ať chodí pěšky. Jestli jezdí hromadnou dopravou, tak ať vystoupí o dvě stanice dřív a jde pěšky. Ať si vyjde schody, ať si třeba naplánuje každý den 30-minutovou procházku. To jakoby nikoho nezabije. A ty malý kroky ve výsledku udělají strašně velký výsledky. Takže tohle je taková jakoby moje rada. Ano, lze, je to možný, zvlášť u těch obézních, když to řeknu, lidí, pacientů, klientů, to je úplně jedno, tak vlastně tam opravdu stačí malinko snížit ten energetický příjem. Kolikrát opravdu jenom vyhodit z jídelníčku to, co tam jakoby pejt nemá. A tím automaticky oni vlastně spadnou níž a začnou hubnout. Je to úplně normální, takže ano, dá. Tak jsi právě mluvila o té chůzi, tak já myslím, že jsem někde četla i, že vlastně jsou přímo na to i ty studie, že vlastně ono je někde daný, kdy si se událo, že by měl člověk ujít 10 000 kroků, ale už byly snad studie, že stačí i méně, že už jako v rámci té prevence a jakoby ten léčebný efekt i třeba v rámci té obezity a prevence kardiovaskulárních chorob, takže už má obrovský vliv jenom těch 6 000 kroků, což prostě ujde každý člověk, přesně jak jsi říkala, do práce, z práce, schody a tak, no. Jo, prostě úplně zjednodušeně řečeno být aktivnější. Jo, ono vlastně, když to řeknete člověku, který se vůbec nehýbe, tak vlastně pro něj i tohle to je strašně najednou, jako je to obrovská změna. Jo, takže ono stačí fakt kolikrát strašně málo. No a další důležitá otázka, jestli teda jídlem se dá zhubnout, a teď teda otázka, jestli si musím počítat kalorie a vážit jídlo. To trackování kalorií nebo celkově počítání kalorií, já když to vezmu zase na sebe, tak jsou takový názory, ne, vůbec nebudem počítat, jo, budem všechno počítat. Za mě je to takový zlatý střed. Já si myslím, že je dobrý, aby každý člověk získal povědomí o tom vlastně, kolik jí, kolik vlastně třeba ta potravina má. A já to ty moje klienty učím prakticky. Pokud nemají třeba kuchyňskou váhu nebo si ji odmítají pořizovat, dobře, respektuju, většina ji má, jo, ale učím je to třeba na polívkový žíce, nebo na žičky, nebo na hrnečky. Jo, ono jsou různý praktický jako takový pomocníčci, který to jako dokážou ulehčit, tu práci. Ale za mě v těch začátcích je to důležitý. A myslím si, že to
to není něco, co by jakoby nešlo udělat. Samozřejmě jsou určitý skupiny lidí, pacientů, klientů, kteří tam se to úplně nedoporučuje. Vy třeba, když má někdo poruku příjmu potravy a tak dále, to je něco jiného. Ale zrovna tady ten případ obecně vlastně populace a hlavně ti sportovci, kteří kolikrát nemají jeden kalorický příjem, ale mají třeba tři kalorický příjmy, protože samozřejmě musíme reagovat na ten výdej během toho dne, jo, je rozdíl, jestli bude mít klid, nebo jestli bude mít dvě fáze za den, nebo jestli má přípravu na nějaký zápas, na závod a tak dále, jo, takže je to hodně individuální, ale za mě taková ta zlatá střední cesta. Na začátku spolupráce určitě ano, kvůli vlastně sami sobě, aby jsme získali to povědomí o tom, jak to vypadá, a jakmile se to naučím jednou, tak to dokážu aplikovat vlastně už pořád, jo, takže za mě je zlatá střední cesta. Takže v úvodní fázi vlastně doporučuješ, aby se člověk teda nějakým způsobem naučil s tím pracovat. Určitě, určitě ano. Já za sebe taky. Nebo respektive jakoby vidím to stejně, protože ono se říká, nebo takhle, když se potom těch pacientů já třeba ptám, kolik toho jíte, tak oni řeknou, no vždyť já toho vlastně moc jako nesním, ale oni ti už potom neudají, že tamhle jsem si zobla čokoládu, tamhle jsem se něco, jo, a to oni vlastně nezapočítají do toho, co mi potom třeba říkají, nebo do toho jídelníčku, který si píšou. A že, ale když začnou opravdu zpětně počítat opravdu důkladně, tak zjistí, že vlastně ten jejich kalorický příjem je mnohem vyšší, než si mysleli. Přesně tak. A to je asi takový největší průser, i co já třeba zjišťuju u těch mých klientů, že vlastně oni jakoby zapíšou si třeba to, co jako jedli, ale zapomenou na takový to uzobávání vedle. A Přesně. to je vždycky největší průser, protože Nebo to oni... alkohol. Tak, alkohol, další věc, že si vlastně říkají, ale alkohol, no, je to pití. Já říkám, no počkej, počkej, počkej. Ale jako víš, kolik kalorií má 1 gram alkoholu, když to potom vypiješ. Takže oni najednou jsou úplně, aha, to jako taky. Já říkám, no to jako taky, no. Takže ono ve finále je to vlastně strašně snadný. V těch začátcích, když ten člověk opravdu se stravuje jako takovýmhle způsobem třeba, tak ta redukce vlastně není vůbec nic těžkého. Je to hrozně jednoduchý. Horší jsou potom takový ty dietáři, kteří už mají něco za sebou, tak to je větší průser. Jo, nebo takový ti, co si úmyslně začnou snižovat energetický příjem na co největší minimum a myslí si vlastně, jako jak se tam dostanou. Ale tohle to je zase úplně jako kontraproduktivní jako k tomu, co my chceme, jo. Takže taková ta zlatá střední cesta, když si nejsem fakt jistá, tak prostě jdu za odborníkem, jdu za někým, kdo mi s tím pomůže. Jo, možná něco zaplatím, OK, ale vyřeším si problém. To je za mě to hlavní. A co třeba procentuální nastavování jednotlivých živin? Teď se asi bavíme spíš o těch makroživinách. Každý to asi taky bude mít individuální v závislosti na jeho cíli. Někdo přibírá svalovou hmotu, někdo se snaží víc zubnout. Je to potřeba taky v té úvodní fázi tohle dělat? Tak, já si myslím, že jako patří to k tomu. Já to dělám běžně a většinou vlastně třeba při té redukci hmotnosti, když se toho budu držet, tak já obecně vlastně navyšuju příjem bílkovin ve stravě. Jo, takže ten procentuální podíl v tom jídelníčku bude vyšší, než je třeba nějaký to obecný doporučený rozmezí. Jo, my máme samozřejmě nějaký obecný doporučení, které jsou předem jako daný, ale já s tím hezky jako pracuju v průběhu té spolupráce, jak to tomu klientovi vyhovuje, jak se cítí a tak dále. Takže já nedokážu zase říct, že by bylo nějak jako striktně daný jako procentuální číslo, který opravdu musí být dodržený. Každý to má trošku jinak, ale mělo by teda platit, a to teda za mě, jakože já jsem samozřejmě zastáncem vyváženého stravování, takže sacharidy, bílkoviny, tuky, všeho jakoby dost. Tak samozřejmě ty sacharidy by měly být dominantní složkou. Jo, pak vlastně ty tuky, bílkoviny, tam už o tom můžeme polemizovat, jak to tam je, ale většinou u těch redukcí já jdu u toho tuku kolem 25% z celkového energetického příjmu a ty bílkoviny, ty už opravdu potom stanovuju na kilogram tělesné hmotnosti. Řekla jsi to hrozně pěkně. My už jsme, já to teďka tady našim posluchačům už prozradím, měli vlastně rozhovor s Kájou Tyrpeklem, ten vyjde až po našem rozhovoru. A musím říct, že jste se úplně shodli v téhle odpovědi. My jsme se ho tam taky na to ptali a on i a teď to bral vyloženě na vytrvalce, jo? Teď to nebral jako všeobecně na nějakou populaci, která se snaží hubnout, ale přesně mluvil o tom, že dominance jsou sacharidy a potom ty tuky, bílkoviny jsou hodně jakoby ve vyváženém poměru ve prospěch spíš těch bílkovin třeba. A to vlastně přesně si říkala, tak máme názor dvou odborníků, tak už to To bude jsme opravdu pravda.
Tak to jsem ráda, že jsme se shodli, výborný. Jo, ono to úplně stejně, ono to potom Kája určitě říkala, ale ono to obecně platí u těch sportáků takhle. Jo, ono záleží, jakou třeba mají zrovna fázi, jestli mají off-season, jestli mají prostě mají přípravu na nějaký fakt důležitý zápas, závod a tak dále, tak zase tam musí být větší darda těch sacharidů, takže to záleží, hodně záleží, ano. A to je vlastně takový téma, že jo, všude teďka rezonují takový ty bezsacharidové diety a právě tady ty jako, jak se tomu říká, low carb, přesně. Tak to teď, a ženský se toho strašně bojí, že jo, jako těch sacharidů a pomalu jako nejedí vůbec, no. Setkáváš se s tím ve svojí praxi? Setkávám se s tím, setkávám se s daleko víc věcma, bohužel, jo, ale já jim to začnu vždycky jako vysvětlovat. Ono je sacharid a sacharid, pozor na to, jo, ono, když se řekne cukr, tak někomu se vybaví, nebo většině se vybaví takové ty sladkosti, takové ty věci, jako takový to špatný, ale přitom sacharid je sakra, to je palivo pro nás, jo, my je potřebujeme, jo, takže spíš je to o tom úhlu pohledu se podívat i pod tu pokličku, jako vůbec, co všechno do těch sacharidů jako spadá. A já, když to těm klientům začnu potom jako vysvětlovat, tak oni začnou, aha, a začnu tam na ně s nimi nějak jako s glykemickým indexem a vysvětluju jim to tam, jak to vlastně jako probíhá v tom těle. A teď oni, aha, no tak jo, tak sacharidy a odchází spokojený i sacharidy, prostě, není problém. Jo, takže jako za mě sportovcům low carb bych rozhodně nedoporučovala a vlastně já sama toho nejsem zastánce, takže není důvod. No a co potom počet jídel během dne? Máš proto nějakou univerzální radu? Je stolikrát, kolikrát ti to vyhovuje. Ne. Jako takhle, zase. Tohle je zase individuální. Někomu bude vyhovovat jíst třikrát denně, někomu pětkrát, někdo potřebuje osmkrát denně. I takový případy jsou. A zase je rozdíl mezi třeba vrcholovým sportovcem a třeba běžnou populací. Kdy ten vrcholový sportovec má opravdu kolikrát větší ten výdej za ten den, to znamená i větší energetickou potřebu. Takže tam logicky je lepší to rozdělit do těch víc porcí za ten den, aby měla jako kontinuálně nedost, jako pořád tu energii jako dispozici, když to řeknu, jo. Nebyly tam situace, kdy vlastně on najednou jako nebude mít vůbec nic. Zatímco, když je běžná populace, tak vlastně těm třeba i ty 3 porce za ten den klidně můžou jako stačit, protože oni vlastně ten kalorický příjem do těch 3 jídel jako vměstnají. Jo, zatímco člověk, který bude mít o 2000 pomalu víc, tak asi jako těžko je tam i nějaká prevence toho, aby se necítil těžce při tom zápase, při závodě nebo i při tom tréninku a tak dále. Takže tohle je zase na tom vyhodnotit si správně, do jaké té skupinky spadám, jak mi to vyhovuje a podle toho se potom chovat. Dobře, a potom teda, ty už to několikrát tady zmínila, můžeš dát potom teda nějaký tipy, co teda bych měla ve svém jídelníčku změnit, nějaký konkrétní tipy, abych teda redukovala svoji hmotnost. Dobře, tak zase teďko závisí na tom, když by si za mnou přišla, tak jaký jídelníček bys mi předložila. Jo, to hodně závisí, jo. Kolikrát přijdou lidi, co třeba mají i takový, jako že docela, že to není vůbec špatný, jo, že si člověk řekne, aha, to nevypadá špatně. A potom já se teda hodně zajímám i o tu dietní minulost, jo, to vlastně, jak ten člověk fungoval předtím, nebo to, co vlastně zapisuje, já si většinou beru třeba týden, abych to jako viděla, tak se jich zeptám a zapátrám ještě jako třeba týden zpátky, jo, jak to bylo, jestli se nesnaží jenom tenhle týden a tak dále, jo. Takže je dobrý si opravdu objektivně zhodnotit tu situaci. Ale samozřejmě, pokud za mnou přijde člověk, který tam má alkohol, má tam bramburky, má tam další takovýhle tučný jídla, já nevím, fast foody a tak dále, tak začnu asi tímhletím. Prostě odstranit z jídelníčku takový ty a hodně jako kaloricky denzní pokrmy a potraviny. Jo, nějaký ty vysokotuční potraviny, takový ty s těma jednoduchý, s obsahem těch jednoduchých cukrů, sladkosti, bombony, oplatky, sušenky. Jo, různě jako pátrám a hledám vlastně ty zdroje. Dá se ale třeba dívám i jako, jak jsem se bavila o těch tučných potravinách. Tak oni zase obecně musíme brát ten slovo, ten pojem tuk, jo. A teď máme tuk, který pro to tělo naše není tolik žádoucí, že my ho nechceme, různý ty fast foody, že jo, nějaký ty opravdu smažený pokrmy a tak dále. Ale máme i tuk, který je třeba naopak žádoucí, jako třeba avokádo nebo oříšky a tak dále. A ano, někdo přijde s tím, ale teď přece oříšky, teď je to zdravá potravina, proč to nemůžu? Já říkám ano, ale závisí na tom množství. Jo, pořád je to tuk,
A jakmile to přemrštíte, to množství, tak vlastně v tom jídelníčku vám to udělá hrozně jako vysoký, jako najednou jako takovou čáru přes rozpočet, úplně jak blázen, a najednou se dostanete úplně na vyšší ten kalorický příjem. Takže hodně se jakoby, já zajímám o to množství právě třeba těch tukových potravin. Ty kolikrát dokážu udělat hrozně moc, řeknu jim, tak to stáhněte na půlku. A oni, aha, říkám, no. A najednou je jakoby bum, a najednou jsme ten kalorický, energetický příjem krásně jako snížili. Že tady toho bych se držela. Dál určitě takový ty běžný doporučení jako určitě omezit alkohol nebo ho úplně jako vyřadit z toho jídelníčku, pokud je to samozřejmě reálný a možný. A dát dbát na dostatek ovoce a zeleniny. Na dostatek vlákniny. Jo, ten denní příjem vlákniny by měl být kolem 25 až 35 gramů za ten den, s tím, že zase vláknina, ovoce, zelenina, celozrnné produkty, celozrnné pečivo, luštěniny a tak dále. Jo, prostě dbát na zvýšený přísun té vlákniny, protože ona má vlastně jeden takový skvělý benefit. Pokud máme i dostatečný pitný režim a spojí se to s tou vlákninou, tak ona nám krásně nabobtná. Takže vlastně to v nás vyvolá ten pocit sytosti. Takže my vydržíme i daleko delší dobu, jo, vlákniny, že vlastně než se to vlastně vstřebá, ta strava, než se to rozloží, tak ono to hezky zpomaluje, to vstřebávání a to trávení, což je u vlákniny hrozně pozitivní aspekt. Ale samozřejmě vytkla, tady vypíchnu jeden takový aspekt, který mi se úplně nelíbí, a to je u těch sportovců. Třeba před výkonem. Tam zase ta vláknina by se naopak měla stáhnout dolů, protože, jak to říkám, zpomaluje to vstřebávání, trávení a tak dále. A my zase potřebujeme, aby ten sportovec byl ready a těžil hlavně z těch sacharidů, z toho okamžitého paliva. Takže tam je to zase takový trošku kontraproduktivní. Ale u běžné populace, u redukce, ta vláknina je velice žádoucí a je nutná. A ještě Jo. si prevence kolorektálního karcinomu. Protože v tom my dominujeme jako Česká republika, bohužel, jo, takže to je samozřejmě průsera, je nutný i z hlediska té prevence, je to určitě důležitý, jo. Potom ještě, co mě možná napadá, tak příjem ryb. Zaměřila bych se třeba i na ryby, mořské plody, jestli ten člověk vůbec jako konzumuje něco takového na ten způsob. Pokud mi řekne, že ne, tak samozřejmě se já automaticky uchyluju k suplementaci, ale myslím si, že tady na to ještě otázka bude, tak já to zatím nezačnu úplně rozebírat. Určitě, no, tak samozřejmě, jako co se týče ryb, já si myslím, že ryby a luštěniny, v tom máme extrémní mezery a já teda, já určitě, jako. No, je to pravda, no. Co mi vždycky přijdou klienti, tak ano, většinou. Tam, to je takový to první, co mě napadne, tak a pojďme se na to zeptat. A teď oni a někdo mi zase naopak řekne, že to mám moc rád, že si opravdu dá, jo. Já třeba musím říct, že já ryby mám jako každý týden opravdu v jídelníčku, ale zároveň si musíme uvědomit jednu věc, že pokud se budeme bavit o těch rybách, takže automaticky cílem na omega-3. Tak bohužel nejvíc ty omega-3 je v těch mořských rybách. A my jsme tím trošku limitovaní. Protože možná jediný, kde budu slovo dieta tolerovat, tak je středomorská dieta. To je možná takový jediný co. A samozřejmě tam je to pro ně hrozná výhoda, což u nás je problém. Sehnat opravdu kvalitní mořskou rybu, která by byla jako nabušená tou omega-3. Takže já to tady zmíním prostě. Doporučuju jako úplně celoplošně suplementaci omega-3 mastných kyselin. Jo, nejsou to vyhozené peníze, oni jsou protizánětliví, takže je třeba pro ty sportovce, pokud tady zmíním, pokud sportovec je ve fázi rekonvalescence, tak naopak omega-3 jsou pro tohle velice, velice přínosný, takže já naopak doporučuji zvyšovat třeba i přísun těch omega-3 mastných kyselin. No, dostaneme se k tomu ještě potom v rámci těch suplementů. Mě by ještě zajímalo, jak se mění ty stravovací návyky během sezóny u toho sportovce, s čím se třeba setkala ty sama ve své praxi. Už se mi stalo i takový případ, kdy vlastně během té sezóny ty sportovci mají ten jídelníček takový jako úplně vymazlený. Prostě je to super, všechno dobrý, všechno to krásně zapadá. Je, a potom najednou přijde ten off-season, že jo, ta pohodinda, teď dostanou volno. A teď teda co? No, tak jsou případy, kdy to dopadne blbě, kdy prostě to oni to vůbec jako neřeší, nechají to být, stravují se pořád stejně, tak samozřejmě se to na té hmotnosti může projevit. Jo, samozřejmě i na té celkové výkonnosti. A pak jsou tady tací a jako těm já tleskám a chtěla bych, aby takový byli,
tak je to, že oni začnou jakoby řešit tu situaci. To znamená, ví, že se jim snižuje třeba ta tréninková, to tréninkové vytížení, tak je nutný samozřejmě, aby ten příjem oni to málo stlačili třeba dolů, anebo jakoby dávali si na to, když to řeknu, pozor a uměli s tím pracovat. A to právě je ten můj cíl, ta flexibilita. Aby ti moji klienti, kteří ode mě odejdou, ať jsou to sportovci, nesportovci, tady mluvíme zejména o těch sportovcích, tak aby s tím uměli pracovat. Aby věděli, že v průběhu té sezóny to bude jiný, než prostě v off-seasonu třeba. Jo? To jsou hodně ty týmové sporty, co skončím sezóna, že jo, mají volno, tak aby tam právě úplně z toho nevypadly, tak je nutné na to umět zareagovat. Ještě mě napadá pak takový ten fenomén, kdy je sportovec a má obrovskou tréninkovou vytíženost, ale potom přestane úplně sportovat. Tak to potom vidíš, jak jim narůstá to bříško, protože oni si furt myslí, že můžou jíst tak, jako jedli předtím, ale už holt prostě neběhají 20 kilometrů denně nebo nejezdí 100 kilometrů na kole, že jo? No, ti sportovci celkově, když skončí kariéru nebo se nedej bůh zraní, tak jsou největší adepti na to opravdu, aby to bříško tam vzniklo a celkově na tom, vlastně na nárůstu té hmotnosti. No, je to tak. A ještě další téma, hodně důležitý, a to jsou super potraviny. Je to taky hodně takový marketingový téma, tak co si o tom myslíš? A je to důležité pro redukci hmotnosti? Tak, ty super potraviny jako takový. Za mě je super potravina vlastně každá ta potravina, která se řadí do toho vyváženého jídelníčku. Jo, protože každá ta potravina má nějaký jako důležitý aspekt v tom jídelníčku, dodává nám něco jiného a tak dále. Takže já bych nějaký pojem super potravina, asi bych to také trošku posunula trošku jako stranou. Ale možná, v čem jakoby bych vnímala to super, tak je třeba pár takových potravin, co mě teď napadá. Tak třeba, když se řekne hydrofilní potravina, napadne tě něco, co by mohlo být hydrofilní potravina? Vůbec. Vůbec, dobře. Tak hydro je voda, No jo. jasně. Máme ovoce a zeleninu. Ovoce a zelenina, kromě vlákniny, antioxidantů, vitamínů, obsahuje i tu vodu. Takže vlastně máš takovou jako potravinu, která má víc věcí jako naráz. Je nabušená, tak to je za mě super potravina. Je třeba melón? Taky může být, super, jo, určitě. Jo, a nebo mě napadá, to mě naučila vlastně, když jsem docházela na praxe, a tak jsem se naučila, byla jsem k tomu hodně vedená, třeba sušený ovoce. Sušený ovoce, jasně, je naplněný glukózou, ale zároveň pořád má ty vitamíny v sobě. Takže já místo solního cukru, abych si to tam nasypala, tak tam vložím třeba to sušený ovoce a vložím tam nejen tu glukózu, ale i ty vitamíny v tom ovoci. Což za mě je takový to hledat vždycky ty cestičky, jak by to šlo udělat jakoby líp. Za mě by teoreticky mohla bych to tak brát. Jo, dát třeba nějaký ovesní vločky. Nebo třeba třešňová šťáva, co se doporučuje taky při. Můžu tě u tohle stopnout. My jsme se přesně na tohle ptali Káji Tyrpekla. Martin si připravil na ní otázku, můj přítel. Co si myslí, nebo respektive, že si všimnul, že sportovci pijou višňovou nebo třešňovou šťávu vždycky, když dojedou jako nějakou třeba etapu na Tour de France nebo kdekoliv jinde. A nebudu prozrazovat Kájovu odpověď, ale strašně by mě zajímala tvoje. Tak ona to je taková jakoby hitovka, která se teď jako pochytila, ono to moc lidí jako nezná, ale já jsem se na to taky jako zajímala, líbilo se mi to a je to takový zase nějaký zpestření asi v tom jídelníčku pro toho sportáka, jo, a nějaká podpora vlastně té regenerace, podpora vlastně větší produkce třeba toho melatoninu a tak dále, jo, je tam zase víc, nebo nějaká i podpora při týmu a prevence při zranění a tak dále, je to spíš takový nějaký, řekněme, jako zpestření pro toho sportovce jako takový. Jo. Já si myslím, že to s Kájou potom budete probírat víc do hloubky. Já bych se tady u toho taky nejradši zasekla, ale bylo by to asi na dým. Ale jestli to tam zmiňuje, tak určitě jak si posluchači počkaj, protože tohle to fakt stojí. A je to za mě taky super potravina. Já jim to možná jenom tak trošku nastíním. My jsme se tam bavili právě, jak jsi už naznačila, o tom efektu antioxidantů. Takže nebo respektive ten efekt třeba hojení těch tkání a prevence těch zánětů a takhle, takže třeba na to má velký vliv. Pak tady mám ještě otázku, co si myslíš o komerčních redukčních dietách? Ty už jsi to vlastně trošku naznačila, tak jestli k tomu musíš ještě něco dodat. Tak u těch komerčních redukčních diet je velký pluser. A to je jeden obrovský pluser a myslím si, že těch komerčních známe každý víc. Ale většinou třeba já vlastně, nebo jako dochází k tomu, že vlastně většinou ti odborníci, co u toho dělají, oni nemají vzdělání v oblasti výživy. A to je za mě velký pluser.
tohleto. A nebo že se právě propaguje, že ten produkt jakoby vás jako donutí, nebo že prostě díky němu zhubnete a tak dále. Já říkám, OK, kdybych zhubla díky produktu, tak já prostě nemám job a nemá job spoustu lidí kolem mě, jo. Tak to je asi někde se stala chyba. Takže jakoby jedna věc jsou ty produkty jako takový, které můžou být kvalitní, ale věc druhý jsou ty lidi, jak to propagujou. A bohužel se to propaguje hodně špatně. Takže to je za mě velký pruser a potom samozřejmě, když tam vznikne určitá spolupráce třeba s tou značkou, tak ty lidi můžou mít vůči tomu člověku i předsudky a přitom ten člověk může být opravdu jako kapacita na výživu, ale spolupracuje s tou značkou kvůli třeba těm produktům, protože se mu líbí, ale prostě je to podle mě špatně nastavený. Takže za mě já tady asi jediný, co zmíním, já tady nebudu nic hanit, nic házet takhle doleva doprava, já si jedu ten svůj styl, pokud se mnou ten člověk rezonuje, tak se ke mně přidá. Ale hledejte si prostě odborníka, opravdu odborníka s velkým O, který má vzdělání a zároveň s ním budete sympatizovat. To je za mě prostě základ toho všeho. Nehledě na to, když se potom spojí s takovouhle značkou nějaký influencer, který má 100 000 sledujících a To je průser, jo. Protože hlavně pořád je to nutné to opakovat, já to tady zopakuju taky. Základem redukce hmotnosti, ať už drží každý jakýkoliv směr, tak je kalorický deficit. To je prostě základ. Dobře, dostáváme se k dalšímu tématu nebo k takové další části našeho rozhovoru. A to je menstruační cyklus, protože nás poslouchají vlastně ženy taky hodně a zároveň to jsou sportovkyně. Takže jakým způsobem to potom ovlivňuje hmotnost a náš cíl vlastně hubnout? Určitě. Tak já tady nejdřív asi vyvrátím takový jako mýt, že vlastně když je menstruace, že vlastně celý progres jde úplně vniveč a vůbec to tak není, jo? Protože vlastně to naše tělo, hlavně my ženský, prostě procházíme hormonálníma změnama, je to hrozně náročný pro ten organismus. A je potřeba si říct, že když je období menstruace, tak to tělo uvolňuje ty naše pohlavní hormony, jako je progesteron a estrogen. Samozřejmě díky tomu dochází k takzvanému jako zavodňování. A prostě jsme nafouklí, každá máme trošku ty projevy jinakší, někdo to má silnější, někdo naštěstí méně silný a tak dále. Ale rozhodně to neznamená, že pokud se tady posluchači snaží o redukci hmotnosti, takže vlastně veškerý progres úplně jako nic není. Naopak, prostě vydržet. V této době já třeba svým klientům, nebo spíše klientkám, takhle to řeknu, tak nedoporučuju, aby se vážili ani měřili. Ať to prostě nechají být, ať se starají sami o sebe, ať se cítí dobře, ať se spíš soustředí na tu kvalitu toho jídelníčku jako takového, ale ať neřeší nějaký jako kilo sem, kilo tam, to je hrozně jako zavádějící a nemá to absolutně žádnou jako vypovídající hodnotu momentálně. Jo, takže to si myslím, že je důležité, aby zaznělo. A co se týče vlastně nějakého stravování vlastně v průběhu toho cyklu, je to strašně obsáhlý téma. Tohle to by si zasloužilo zase jenom samostatnou jednu prostě kapitolku zvlášť. Ale za mě, co je asi důležitý, tak je množství vlastně, kolik toho ta žena přijímá. Je to pro to tělo velká, jakoby, je to velký energetický zásah. Je to pro něj hodně náročný. Takže se vůbec nebát mít jakoby, tu energetickou potřebu zvýšenou. Jo, je to náročný. Dbát na tu kvalitu toho jídelníčku, aby to bylo vyvážený, aby jsme měli dostatek. Teďko možná by si se mohla zeptat na ty chutě, že jo, co ty ženský mývají, jak to tam s tím je, že jo? No, tak jo. Já jsem na to velký odborník, protože já vždycky mám hrozný chutě, to je úplně mazec, já bych vždycky furt do sebe dostala i to, co já do sebe dostanu celý ten měsíc, že jo. Ale za mě je to spíš takový nějaký signál, že tomu tělu asi jako něco chybí, anebo prostě svým způsobem jsou to ty naše takové ty změny, každý na to reaguje malinko jinak. Takže řekla bych, dopřejte tomu tělu jako v určitý množství, nějakým přiměřeným množství. Prostě ne jako se přemlouvat, ne to nesmím, to je špatně, ne. Prostě hodně je důležité uspokojit i tu hlavu, i tu psychologickou stránku, protože vlastně co je sladký nebo co je tučný, tak je to dobrý. A uspokojí to tu hlavu, že jo. Takže si myslím, že tohle je taky důležité k tomu přistupovat jako lidsky. Hodně jako lidsky. Ale samozřejmě dbát hodně na tu kvalitu toho jídelníčku, dostatek ovoce, zeleniny, vlákniny, bílkovin a tak dále, a tak dále. Jo, přesně v té souvislosti, jak jsi říkala, takový to nezakazovat si, tak si myslím, že to potom vede
když se to přežene, pak ke vzniku nějaký poruchy příjmu potravy, že si člověk strašně zakazuje. Řekne si, ne, nedám si to, nedám si to a potom, ale ho chytne takový vlčí hlad třeba, že jako sežere všechno, pak má výčitky a myslím si, že když se tady ten návyk jako začne podmiňovat, takže to potom může vyústit jako v nějaký fakt velký průšvih, no. Restrikce, to je asi to nejhorší, co může být. Já, když vlastně mám někoho ve spolupráci, restrikce u mě neexistují. Jo, absolutně ne. Já tomu člověku třeba vysvětlím, co by bylo lepší, jak to udělat, jakou alternativu se zvolit. Hledáme ty cestičky, ale restrikce za mě nefungují. To je nejlepší cesta k tomu, aby ten klient opravdu přišel a prostě to do sebe naházel. Jo, nefunguje to, prostě fakt to nefunguje, takže to nedělat. A ještě v souvislosti s touhle otázkou mě napadá právě takový to, že při menstruaci, při téhletý fázi menstruačního cyklu a spousta žen vnímá změny na pleti, že jo? Třeba akné, jo? Nebo se jim rozjedou takhle ty pupínky. A pak se říká, no musíš jako, nesmíš zase jíst sladkosti, toto zhoršuje. Tak je to pak takový, že se v tom taky trošku motají. Jasně, je to takový, tohle to je hodně zase individuální, jo? Je to o tom množství, vždycky bych řekla. Jo, ty sladkosti nebo to, co na co má ta ženská chuť, někdo spíš inklinuje k tomu slanému, jako jo, vůbec ne, že ne. Ale vždycky jako dopřát si, dát si něco, aby jsme uspokojili sami sebe. Ale pokud vnímám mě zhoršení pleti, je tam obrovský vliv těch hormonů. Je to hormonální změna. Takže tady já bych to nějak jako neřešila. Tohle spíš z dlouhodobého hlediska, pokud by to tu ženu trápilo i jako mimo menstruační cyklus, tak potom je potřeba to jakoby nějak řešit. Ale zrovna jako ve fázi, když je menstruace. To je asi to nejmenší, co by mě teda jako nějak znepokojovalo upřímně. Dobře. A další téma, a už se konečně k němu dostáváme, a to jsou právě ty suplementy. A jaký je tvůj názor na používání doplňků stravy právě třeba při té redukci hmotnosti? Tak. Za mě neexistuje doplněk, který je prostě vhodný pro redukci hmotnosti jako cíleně, že by nám pomohl redukovat hmotnost. Základem je kalorický deficit, vyvážený jídelníček a je nutný ten doplněk pořád vnímat jako doplněk stravy. To znamená, že pokud máme kvalitní stravu, kvalitní jídelníček, tak potom, když to hezky nakopneme tím suplementem, tak to samozřejmě může být ještě o to lepší. Jo. Ale za mě, já jsem se o tom zmínila, doporučila bych celoplošně suplementovat omega-3 mastné kyseliny a ještě k němu bych přidala vitamin D a káčku. To jsou takový dva základní. Ten vitamin D, můžu se tě na to zeptat, to mě strašně zajímá i ve své praxe. Vitamin D s káčkem, konkrétně s K2, je teda pravda, že by měly být v synergii, respektive měly by se užívat současně, aby ten vitamin D se lépe vstřebával? Určitě ano. Jo, to káčko to krásně podpoří to vstřebávání Dčka, takže já to vždycky doporučuju, kupujte to v jednom komplexu těm klientům. Takže v podstatě, když ty pacienti nebo klienti budou jíst omega-3, vitamin D s K2, tak mají vlastně pokrytý to vstřebávání Dčka úplně nejvíc, protože tam mají i tu tukovou složku, vitamin D rozpustných. Ano, dalo by se to tak říct, ale já vždycky ještě doporučuji, aby ten klient to jakoby nejedl třeba na lačno nebo něco takového. Nejdřív, aby si dal nějaké jídlo a potom případně to suplementoval. To ještě je lepší varianta. A ještě teda já jsem zvolila takovou strategii, mě nebaví si kupovat jednotlivě ty vitamíny a já si myslím, že určitě mám nějaký nedostatek, protože, nebo vitamínu, ale i zároveň těch minerálních látek, protože jsem sportovec, tak jsem si koupila multivitamin, který má jako 20, je to teda velice kvalitní, je to osvědčená česká značka. Jestli by to někoho zajímalo, tak to třeba můžu přidat do popisku, ale nechci tomu tady dělat nějakou velkou reklamu, ale je to teda fakt výborný produkt. A co si o tom myslíš, multivitamíny? Za mě tím člověk asi nic moc neskazí. Jo, tím nic neskazí, tím vlastně doplní možná takový ty určitý skulinky, který tam ještě jako chybí, ale za mě to není jako suplement, který je asi jako nezbytně nutný. Jo, spíš bych se asi zaměřila nejprve na tu kvalitní stravu jako takovou a potom případně doplňovala. U tebe jako u sportáka nebo obecně u sportovců si myslím, že to může být jako daleko žádoucí než u běžné populace. Tam já bych šla asi po konkrétních jako složkách. Chtěla bys ještě dodat třeba, co za tebe je dobré suplementovat, nebo takhle bychom skončili?
Teď možná ještě mě napadne většina lidí proteinový nápoj, nebo protein, prostě protein. A já vždycky, dobře, tak může být, ale nemusí být. Je to, závisí to na tom člověku jako takovým. Není to nezbytně nutný. Je to spíš zase pro nějaký takový to zpestření toho jídelníčku, protože dneska se ten proteinový jako prášek se dá přidávat dole z čeho. Jo, je to takový jako atraktivní, baví je to, že jo, teďko si udělají ten protein nějak vlastně po tom tréninku, jsou spokojený, že jo, takže svým způsobem jako to za mě zase suplement, pokud to někdo chce, tak jednoznačně já v tom podpořím, doporučím mu, většinou doporučuji samozřejmě běžnou syrovátku, syrovátkový protein, ten úplně bohatě stačí, samozřejmě máme i různé výjimky, kdy je potřeba přistupovat třeba k hydrolyzátu, izolátu a tak dále, to je zase na samostatnou kapitolu, tady úplně na samostatný ten, že jo, ale hodně to jako závisí. Takže pro takovou tu atraktivitu za mě určitě fajn. A ještě hodně diskutovaný téma u sportovců je hořčík. Co Horčík za mě určitě super. U sportáků jednoznačně super. Tam jako doporučovala bych ho taky. a v jaké formě? Určitě bisglycinát. Do toho bych šla. Do bisglycinátu. Jsem moc ráda, že to zmiňuješ. Já jsem si o tom dělala právě teďka nedávno takovou docela rešerši a u nás, teď to zase trošičku přeženu do naší medicínské praxe, strašně moc lidí má deficit hořčíku, jako to se setkávám v extrémním množství. A musím tady zmínit jednu věc. V lékárnách se prodává i ten bisglycinát, dneska jsem si ho koupila, seženete ho, ale běžný farmaceut, lékárník, vám podá oxid hořečnatý, který, když jsem si teda hledala a mluvila jsem i o tom se svými pacienty, tak jeho vstřebatelnost je asi 4%, že strašně malá, takže jenom takový doporučení našim posluchačům, koukejte opravdu na to, co užíváte za hořčík. Přesně tak, jo. Oni jsou různé formy toho hořčíku, nech je daleko víc ještě, ale je vždycky potřeba k tomu přistupovat tak, hledat jakoby tu nejlepší alternativu. Za mě ten bisglycinát je takovej neuniverzálnější, takže asi vyšla do toho. Jo, já vím, že jsou tam potom ještě různý orotáty, laktáty a podobně. A vím, že ty anorganické formy jsou takový asi nejhorší, jo, z té vstřebatelnosti. No, je určitě dobrý se na to dívat. Když hledají nějaký suplement, jo, nebo něco takového, tak si opravdu přečíst, jaká ta forma se tam vyskytuje. Paráda. Tak to jsme shrnuli suplementy a můžeme se posunout dál. A to je vlastně pohyb a redukce hmotnosti. Ty jsi zmínila, že pohyb jde ruku v ruce, ale který teda pohyb by si doporučovala našim posluchačům? Určitě. Tak, co se týče vlastně zase teď asi budu mluvit k běžné populaci spíš, než vlastně ke sportákům, tam je to úplně všechno jinak. Tam už víceméně to fakt stojí jenom na tom jídelníčku jako takovým, a protože toho pohybu mají až někdy příliš, že to může být pro někoho třeba kontraproduktivní, potom zase na druhou stranu při nabírání hmotnosti a tak dále. Ale pro tu běžnou aerobní pohyb je pro ně určitě super. Jo, taková ta běžná aerobní aktivita. Procházky, bazén, fitko. Prostě hledat si vždycky takovou aktivitu, která toho člověka bude bavit. Ne, že to bude dělat jako za trest. Jo, ne, že prostě já zase musím jít dělat tohle, abych zhubla. Ne, rozhodně ne. Ono kolikrát stačí, jak jsme zmiňovali na začátku, ty drobné změny, vlastně stačí je dělat konzistentně a z toho jsou obrovské výsledky potom. Ale pokud ten člověk jakoby už je tak jako běžně aktivní, tak a chce si přidat nějaký konkrétní sport, tak já bych začala otázku, a co by vás nebo co by tě bavilo? Čem se vidíš? A dělala by si to dobrovolně? Jo, tak jdem do toho. Jo? Takže za mě asi taková ta, většinou u těch běžných, když začínají, tak je to aerobní aktivita, to znamená nižší tepová frekvence, tam vlastně převážně se spaluje těch tuků, takže tohle je asi takový za mě nejpřijatelnější. Samozřejmě pokud si to zkombinuju s anaerobní, jo, s něčím s větší zátěží, je to jedině dobře a já potom spíš už jenom tak jako reaguju na tu situaci, která je, co se ten člověk vybere. Potom je ještě zajímavý téma BMI. Pořád se s ním setkávám i ve své praxi, když si myslím, že už je to dávno téma, které už spousta studií překonalo. Co si o to myslíš? Počítáš to vůbec ještě? Řídíš se tím? No, tak BMI, to je výborná, jako to je super. Já vždycky úplně, no já se omlouvám, já se s tím totiž setkávám hrozně jako v nemocnici samozřejmě. Tam je BMI alfa, omega. A jaký má BMI? A já se vždycky tak podívám, říkám si, dobře. A dokud se nebavíme o sportovcích,
Jo, protože samozřejmě už se naskytla i příležitost, kdy BMI se začalo používat na sportovci a tam já jsem řekla, tam už jsem se ohradila jako učí lékařce, ne, to nepůjde takhle. Jo, to není možný. Jo, takže za mě je to naprosto, je to takový, jako když to řeknu, je to hodnota koeficient, který je za mě úplně jako scestnej. Jo, jako tam nezohledňuje vůbec jako podíl svalové hmoty, vůbec tam jako nezohledňuje spoustu těch věcí, které jsou poměrně důležitý, protože jako když si vezmete třeba svalnatýho člověka, který se tam postaví, teď mu BMI vyjde, že má obezitu, no jo, ale podíváte se na tu stavbu těla a teď vidíme, ty jo, a má samý svaly prostě, to je nesmysl. Takže tady v tomhle tom, když už někdo používá BMI, tak prosím pěkně rozumný úsudek. Rozumný úsudek, podívejte se, zhodnoťte to. Jo, je to za mě, je to zrovna taková jako hodnota, která vůbec jako není vypovídající. A to Ale možná ještě, to řeknu jedno pozitivum. povídej. Máme třeba holky s poruchama příjmu potravy, anorektičky, něco takového. Nebo malnutriční pacienty, opravdu jako energeticky malnutriční, tak tam potom to BMI je samozřejmě směrodatný, protože to možná budeš znát ty nutridrinky, sippingy, enterální výživa, že jo? Tak aby vlastně pojišťovna to hradila, aby si to ti lidé mohli kupovat, tak musí splňovat určitý kritéria a jsou dělaný na BMI, což je strašně nešikovný. Za mě je to zase, to jsme se shodli i s nutricionistkama, že to by se mělo jako přehodnotit úplně, protože je to nesmysl. Takže samozřejmě i to BMI je v některých případech bohužel žádoucí, jak se to tak vezme. No a co potom procentuální složení těla? Já mám totiž třeba chytrou váhu, ale je to opravdu jenom taková ta klasická jako domácí váha, ale umím měřit procenta nebo složení teda těla, vodu, tuky, viscerální tuk a podobně. Myslíš si, že to je směrodatný, že by na to třeba lidi jednou za čas měli zajít a podívat se na své složení těla? Pokud se zajímají o svoje tělo a chtějí třeba udělat nějakou změnu, tak určitě ano. Ono zase je potřeba si říct, že nic není stoprocentně přesný. A nikdy to tak asi ani nebude, možná někdy v budoucnu, bylo by to dobrý, ale není momentálně. Takže vlastně takový ty přístroje bioimpedanční, InBody a tak dále, tak je to skvělý třeba v určení toho progresu, když s tím klientem pracuju, tak já ho tam pošlu, zvlášť obzvlášť je to sportovec, ale posílám i běžnou populaci, abych vlastně vůbec viděla, jak to tam suma sumárum jako v tom těle má, jak to tak nějak vypadá. Stačí mi to i jako v úzokách odhadem, aspoň trošku. A ono kolikrát se zjistí, že vlastně ten člověk si říká, ty jo, já mám strašně, já mám prostě vysokou hmotnost, prostě vážím nějak moc. A potom si vleze na to InBody a vlastně zjistí, že má jako poměrně dost svalů. A samozřejmě svaly víme, že jsou těžší než ten tuk. Takže najednou vlastně záhada vyřešená a ten problém najednou už není problém. Jo? Takže za mě je to určitě, je to fajn doplněk a já jako běžně tam klienty posílám. I pacienty. Já jsem se pak setkala i s názorem, že někteří odborníci raději ty kaliperační kleště třeba k měření toho tuku, že prej je to takový ještě přísnější a objektivnější. No, jako někdo to ještě asi užívá, ale já se k tomu úplně jako nepřikláním. Mně by stačily výsledky na InBody nebo něco takového. A asi takový to vyloženě in-body, kde se člověk drží i těma uchytama. Že ta klasická věna asi není tak dobrá. Přesně tak, ty InBody, oni dneska už jsou různý jako verze, teďko vlastně ty nejmodernější, ty už jsou úplně jako, ty jsou používané na ty výzkumy a tak dále, takže jako opravdu ta technologie jde dopředu, takže hodně se blížíme, řekněme, k té dokonalosti v tom určení, což by mohlo být super. Já tady jenom v souvislosti s tímhle řeknu takový svůj vlastně vtipný příběh. Jsem si teďka vzpomněla, že jsem jednou dostala nějaký voucher na tady to měření in body. Fakt se to takhle jmenovalo. A přišla jsem k paní, která měla vzhledově tak 20 kilo nadváhu, a že teda jako nutriční terapeutka. Jsem si říkala, budiš dobrý, tak třeba mi něco poradí. Postavila mě na tuhle tu právě klasickou váhu, kterou já mám doma za 2000 jako korun, jo, z Alzy. A takže už jsem si říkala, no tak to asi nebude tak jako výpovědní, ale dobře, tak ještě jsem držela. A potom, co mi řekla teda, že moje hodnoty tuku jsou katastrofální, a tak mi doporučila sáčky,
který nahrazují jídlo a že to využívá, teď nevím, jestli Messi nebo nějaký tenista, Federer nebo někdo prostě, a že to je strašná hitovka a že tady ty prostě sáčky, že tím nahradím snídaní, oběd i večeři. Tak jenom prosím vás, jak jsme se bavili na začátku, vyhledávejte si odborníky s velkým O, tak v tomhletom obzvlášť. Tady já možná k tomu ale dám jeden dodatek, a což je vlastně důležitý. A jak jsem zmiňovala, že většinou vlastně tu profesi, nazýváme to tak, že to dělají lidi prostě bez té kvalifikace ve výživě, protože bohužel zatím je to ještě činnost volná, nikoli vázaná, což je za mě velký plusé. A říkám si, já se tady vždycky prohodím tak ze srandy, že jakmile to bude činnost vázaná, že kolik lidí bude mít na úřadu práce, jako jo, že najednou prostě to vzroste, že jo, protože najednou prostě, no. Takže tohle je samozřejmě problém. Tady si máš jako nějakou vlastní zkušenost, což mi teda samozřejmě mrzí, ale bohužel. Každopádně já asi tuším, o jakou konkrétní značku se jakoby jednalo. A nebo jako myslím si, že vím. A s tím, že ono kolikrát to nahrazování, třeba ty produkty jako takový, tak já zrovna tenhle ten produkt, já 100% jsem si jistá, že vím, o co jde. Takže ten já jsem vyzkoušený, ano, a jsem ho užívala. Ale není to kvůli tomu, abych jakože si říkám, abych zhubla něco takového, to je nesmysl. Ale je to spíš zase na to zpestření té stravy, že mi to třeba vyhovuje z důvodu, když ráno vstávám do té práce, opravdu v 4:30, letím do gymu a potom jako do práce, tak je to hrozně rychlý pro mě a mě to jakoby pomůže. Takže je to zase na nějaký zpestření spíš jako stravy, protože se mi ten produkt jakoby nutričně poměrně líbí. Ale to, jak oni to podávají, to je velký pluser. To je obrovský průser. A tohle to právě já jako ne, od toho já dávám jako ruce pryč. Takže ono, produkt věc, je jakoby věc jedna a ten servis, to, kdo to dělá, je věc druhá. Takže ne hned jako odsuzovat všechno, ale opravdu se na to podívat víc jako do hloubky. To je dobrý, že jsi to takhle zmínila, taky i tohleto téma, nebo jsme to nakousli. Já se do toho ještě možná jenom trošičku vložím. Ono, já to zmiňuji z toho důvodu, že vlastně někteří lidi vlastně ví, že to jakoby užívám, tak se na to potom hned jako cíleně třeba ptají. A já se za to nestydím. Já jim to vždycky vysvětlím, jenže oni vidí, že já jsem jakoby, že se vzdělávám v oblasti, že prostě opravdu jsem terapeutka, že to, a spíš jim jako vysvětlím, proč to užívám. A většina vlastně těch mých klientů třeba, co třeba dělají i na směny a tak dále, tak to užívají taky. A ne z toho důvodu, že jako já tady budu dělat nějaký marketingový, namastím si kapsy na ně nebo něco takového, ale protože se jim to jakoby líbí. Protože je to pro ně atraktivní, ušetří jim to třeba čas, jo, ve spoustě případů. Takže opravdu je důležité se vždycky na všechno kouknout z více úhlů. A zasadit to do nějakého toho kontextu, že jo? Prostě nebudu na tom žít celý týdny, měsíce. Přesně, tak to je za mě úplně nesmysl, jako nahrazovat všechno, jako jako ten produkt jako takovej, on proč proto tomu jako by lidi hubnou? Protože to má velice úspornou kalorickou hodnotu. Takže jakmile my vyměníme běžný jako jídlo za tohleto třeba, tak jasně, že ten člověk zhubne. Jenže potom, co nasleduje, když se stlačí ten příjem fakt jako nešikovně, což bohužel u spousty lidí je nešikovný, protože s tím neumí pracovat, tak potom, jakmile to přestanou užívat, tak to takhle vylítne zpátky nahoru. To je pruser. Takže právě proto si říkám, že ten odborník je v tomhletom alfa omega. Dobře, a pak se dostáváme ještě k jedné důležité věci a tím je vlastně psychika a motivace při snaze zhubnout. Já jsem teďka nedávno poslouchala podcast, a už teda nevím, s kým to bylo, jména jsem zapomněla, a bylo to vyloženě kombinace duo takový, byla to nutriční terapeutka a koučka a přesně dávali dohromady to, že vlastně spousta lidí začne hubnout, ale oni potřebují to mentální nastavení a to jim mnohdy chybí. Takže jak na to nahlížíš ty, s čím se třeba nejčastěji setkáváš ve svojí praxi? Ta mentální stránka v tomhle je alfa omega kolikrát. Já jsem kolikrát víc psycholog, než jo, protože ono samozřejmě ten člověk se v průběhu té cesty setkává se spoustou překážkama. A může to být nejen jako překážky, že mu nejde jako zhubnout, že najednou se to třeba zastaví a nejde to, kolísá to. Ale je to třeba i nepodpora ze stran blízkých, rodiny, nepochopení té změny. Jo, protože dám příklad, když prostě budeš vyrůstat v rodině, která jakoby
jsou v nadváze, obézní a tak dále. A najednou ty se prostě rozhodneš, takhle žít nebudu, já prostě změním životní styl. A teď jak to asi bude, když ze všech stran na tebe se bude hrnout? A proč to děláš? Je to zbytečný, když si nemůžeš tohle dát, tamhle to je to špatně. Tak jako jak se najednou ty k tomu budeš stavět? Takže já si myslím, že to osobní přesvědčení a takový to říci, já to ale fakt chci a vědět to svoje proč, zase zmiňuji ten první pilíř. Tak to je to nejvíc, co ten člověk dokáže udělat, ten první krok. Jo, ono vlastně je rozdíl, jestli ten člověk se proto rozhodne svobodně, že to chce, anebo že prostě je donucený okolnostma. To znamená třeba, no já musím zhubnout, abych mohla jít na tu operaci. A já řeknu, aha, dobře, takže vy to jako nechcete. No mě to řekl doktor. Aha, a vy to chcete? Ne, já bych to nechtěla. Tak to je potom těžký. Tak jaká je pravděpodobnost, že ten člověk, když s ním teda zhubnul, takže v tom jako vydrží. Takže za mě je jako první moje otázka, když ke mně kdokoliv přijde, ať už je to pacient nebo klient, proč to děláte? Proč sem chodíte? A oni teďko koukají a tak jako někdo odpoví, protože prostě chci a začne a já jsem úplně nadšená, že jo, moje srdíčko plesá. No a potom přijdou takový ti, který, no já jsem dostal žádanku, že mám teda jako zhubnout. Tak jo, no tak. Většinou to je tak, že ke mně teda přijdou párkrát a potom, když prostě vidím tu nechuť, tak to ukončuju i sama, protože to prostě nemá smysl. Jo. A takže za mě to vnitřní nastavení je úplně to nejvíc. A potom samozřejmě, jak jde ten progres postupně, jak ten člověk jako funguje, setkává se s různýma těma překážkama a tak dále, tak od toho už jsem tady vlastně i já, abych mu s tím jako pomohla se vypořádat. Jo. A těch překážek každý bude mít něco jiného. Někdo bude bojovat sám se sebou, že se třeba sám sobě nelíbí, furt se nemění, bude se na to zbytečně moc fixovat, takže to nepůjde, že jo. Někdo zase naopak bude mít úplně jiný problém. Takže je to hodně, hodně individuální tohleto, ale jak říkám, myslím si, že každý ten výživář, který se pro tohleto rozhodne, za prvý ta profese rozhodně není pro každýho. Jo, to jako rozhodně ne, je to energeticky náročná práce, to mi dá opravdu každý výživář. A opravdu, když to někdo chce dělat dobře, tak je potřeba se neustále v té oblasti vzdělávat. A nejen ve výživě, ale hlavně z té psychologické roviny. Protože zase, když já třeba sama cítím, že mám prostě někde nějaké rezervy, tak jak já můžu radit těm druhým? Jo, jako když já prostě vím, že doslova kážu prostě víno, piju, kážu vodu, piju víno, tak, abych to řekla dobře, úplně přesně, tak je to jako nesmysl. Takže vždycky je nutný vlastně, abych já sama jako byla v interakci s těma radama, který těm klientům dávám, aby oni ke mně vzhlíželi jako k autoritě a samozřejmě, aby ke mně měli ty sympatie, věřili mi, otevřeli se mi a my můžeme daleko víc věcí pak vyřešit. Mně k tomu ještě napadá emoční jezení. Setkala se s tímhle pojmem někdy, nebo ve své praxi hlavně? Určitě setkala a je to dosti častý třeba i u anorektiček, zase překlenou do druhé části, do druhé fáze. Že nejen, že vlastně nejprve mají restrikci v jídle úplně, a potom naopak zase se začnou přejídat, zajídat. Mám teď zrovna jednu takovou pacientku, se kterou to řešíme v ambulanci a není to vůbec jednoduchý. A tam právě, já si doteď pamatuju, že ona mi řekla, že mi tam nechce zabírat místo, že mám hodně práce a že prostě ví, jako, že to teď nezvládá, že jí to půjde pomalu. Já říkám, to je úplně jedno. Dokud ty to sama nevzdáš, tak já to s tebou nevzdám. A ona jenom koukala, tak se tak jako sedla a aha, já říkám, no. A ona, no já to chci. Já říkám, výborně. Tak prostě mě nezdržuješ, tak prostě jedeme. Tohle je běh na dlouhou trať, ale ona v tu chvíli jakoby zjistila, že jí fakt někdo poslouchá, že jí někdo chce pomoct a dodalo jí to takovýto sebevědomí. Takže já si myslím, že je důležité, aby ten pacient se cítil jako bezpečně a pochopený, že ho někdo poslouchá. Takže tohle to je za mě takový klíč a ano, setkávám se s tím jako čím dál častěji, bohužel. No. Tak tam je asi potom hrozně důležitá ta práce toho psychologa, aby nejenom ten pacient chodil k nějakému nutričnímu terapeutovi, ale potom komunikoval nějaký ty svoje traumata třeba nebo ty emoce i s tím psychologem. Dokud vlastně ten pacient nemá psychologa k ruce, tak my s ním nespolupracujeme. Nejde to, není to reálný kolikrát ani jo, protože samozřejmě, když k vám potom přijde, ono záleží, v jaký ten člověk fázi je. Jo, když se sám rozhodne, že chce něco změnit, tak už ten psycholog kolikrát jako není ani jako tak extrémní jako potřeba, že na to tak tlačíme, už ním třeba i tu spolupráci zahájíme, on to potom najde v průběhu. Ale když opravdu je holčina, která má fakt jako velký problém, tak je nutná asistence psychologa. Jinak prostě to nelze.
A můžu se zeptat, co vnímáš jako takovej vlastně ten spouštěč u těch lidí, proč se začnou třeba přejídat v rámci té emoce, co tam je, jaký pozadí, co oni řeší tím jídlem? No, to pozadí může být opravdu jako různorodý. Ono je až jako zajímavý, kolikrát co to jako dokáže spustit. Jo. Takový ty věci třeba dneska, co víme z rodiny, a jako ty jsi kus ženský, to by prostě vyrostly prsa, máš větší zadek, takový jako s prominutím debilní dovětky, oni dokážou udělat strašný jako binec ve všem. A ty holčině to třeba takhle jako sklapne oni jako si řeknou, ty, teď jsem si dělala srandu, jenže ona přemýšlí třeba úplně jinak. Nebo třeba přítel něco prohodí, nebo jenom nějaký blbej prostě dovětek a jakmile ta holčina je trošku jako psychicky slabší, tak si to vezme za svý, hele, ty, jo, já ale opravdu, nebo to sníš jako všechno tohle, jo, a už to fičí. A jako, není, jako je to až kolikrát zajímavý, takže těch spouštěčů jako několik, ale tohle je hodně častý teda. I další věc je, když potom v rodině se vyskytne někdo, kdo vlastně trpí tou poruchou příjmu potravy, tak za mě je nezbytně nutný edukovat i ty rodinní příslušníky, i to okolí, jo, jak vlastně se třeba k té holčině chovat, jo, jak s ní mluvit a tak dále, protože ono je to strašně složitý proces, to není ani jako možný. I já musím teda říct, že mě, když přijde do ambulance holčina, která je po poruše příjmu potravy, nebo je v té fázi, tak já si sakra musím dávat pozor, jak to položím, tu otázku, co řeknu. A já musím říct, že vždycky ta pacientka odejde a já jsem úplně vyřízená energeticky. Takhle energeticky z toho najednou takhle prostě úplně dolů, jo. Že ten člověk fakt jako přemýšlí, jak kam cílit, co říct, jestli to jako bylo vhodné a tak dále. Není to vůbec jednoduchý. To věřím, to věřím. Ono i jako vůbec pracovat s normálním člověkem, teď myslím mentálně zdravým v téhle oblasti, tak je hrozně energeticky náročný a teď ještě takhle se soustředit musí být fakt, Na tohle, tak to jako obdivuju. no, je to mazec, no. Dobře, tak jo, takže teďka jsme předali takových spousta tipů, dotkli jsme se i poruchy příjmu potravy a teďka už jsme teda zhubli, máme tu svoji vysněnou hmotnost a přichází asi nejtěžší úkol, a to udržet si tu hmotnost. Co si o tom myslíš, jak k tomu přistupovat, co dělat a nedělat? No tak musíme si říct, že vlastně pokud někdo chce udržovat tělesnou hmotnost, tak je nutný být takzvaný vyrovnaný energetický bilanci. To vlastně znamená, že ten příjem bude stejný jako ten výdej, bude se lišit, řekněme, minimálně, nikdy to nebude úplně stoprocentně přesný, ale je nutno cílit na tohleto. Takže je dobrý, buď to se s někým poradit, já se doporučuji odborníka, protože prostě pokud ten člověk chce mít jistotu, že tak jako zůstane, a tak je určitě dobrý si říct, dobře, já mám teď takovou hmotnost, jsem takhle spokojený, ale mohla by se mi na to třeba jenom podívat, jestli je to takhle OK, jestli to jako vyhovuje tomu mýmu příjmu vs. výdeji, já mu řeknu OK, to je super, projdu mu jako stravování, dobrý, v pohodě, takhle to jeď. Jo, a oni už ty lidi si vlastně jakoby zvyknou na to, jak by to mělo vypadat. A pak už to je jako pro ně úplně běžná věc. Prostě jí pořád de facto jako stejně, maximálně se to jako občas, že se zváží, nebo že se změří, nebo pro nějaký jako vnitřní klid. Ale to je asi taková nejlepší jakoby cesta, jak vlastně v tom jako vytrvat. No, ale vím, že jde třeba ty lidi, co zhubnou hodně, třeba těch 20-30 kilo klidně, tak potom, teď třeba úplně modelová situace, že jo, chtěli zhubnout do těch plavek, tak se snaží, Vánoce prostě zvládnou, jaro prostě makaj, léto a teď si řeknou, teď je léto, teď si budu užívat. A teď najednou oni prostě přiberou a teď zase z toho může zase plynout takový to, já to nezvládla, já to pokazila a skončí léto a začínají na novo. No. Jako je tohleto, je to hodně zase závisí na tom, jak ten člověk je jako nastavený, jo. Ono taky závisí, jak moc ten člověk chce vypnout. Jako jestli úplně zahodí to, co udělal, tak to je jeho rozhodnutí, jo. A myslím si, že to je škoda, protože já jako řeknu to takhle. Myslím si, že člověk, který jako změní svůj životní styl, tak už nikdy nespadne k tomu, že by úplně rozvolnil, ale jako úplně, jo, prostě už tomu jako nedojde. Maximálně jako někde upustí, ale věděl, že upustil, tak řekne, OK, vrátím se zpátky do režimu a vlastně se to zase srovná. Ale nemělo by se stát, že jako tak a teď jsem zhubnul a teď už zase, jako jsem byl předtím. Oni už ti lidi kolikrát ani nemají důvod se k tomu upřímně vracet.
Ono je to i dokázané v rámci neuroplasticity mozku, že v podstatě mozek si vytváří ty nové návyky a zvyky. Někde se udává, že za měsíc už máš vytvořenou tu novou brázdičku pro nějaký ten svůj zvyk. A když to takhle držíš několik měsíců, tak v podstatě to máš tam tak zarytý, tak vypěstovaný, že přesně už se k těm kynutým knedlíkům prostě nevrátíš. Tak jako na kynutý knedlíky, ono je to takový bizarní, jo, ale ono, když si představíš třeba lososa, když by si dala třeba se zeleninou a dáš si k tomu třeba většinou brambory nebo rejži, že jo. Ale když má ten kynutý knedlík, tak je to vlastně to samé jako třeba ta rejže, ale kdo si to k tomu dá, že jo. Asi jo. Tam je největší průser, třeba když se ten knedlík spojí s tou omáčkou, že jo, tak už to taky těžší jídlo a tak dále. To jsem jenom tak pro pobavení, aby zase lidi jako věděli, jak to tam s tím jako je, kdyby někdo oponoval, ale je to takový, vždycky je to o těch souvislostech, hledat v tom ty cestičky, proč to tak je. Tak jako po jednom kynutém knedlíku opravdu někdo nepřibere. Stejně tak jako po bílým pečivu nikdo nepřibere. Jo, to jsou samé takové věci, které je právě potřeba si jako ujasnit, protože ty lidi se v tom dneska jako ztrácí, jo. Říkat si, já vysadím pečivo, já jsem začala hubnout, tak jsem vysadila pečivo. A já, proč? A proč? A oni všichni, no, protože, a já, no, proč? No, ale tam zase jde o ten kalorický deficit, takže tohle já vždycky s těma lidma jako jim to hodně jako vysvětluju, upevňuju tam ty věci, aby si to uvědomili, protože jako rozhodně, co třeba jako nepatří mezi moje služby, tak je, že bych šla udělala někomu jenom jídelníček na míru, aby to slepě dodržoval. To je za mě nesmysl. Já ho to snažím naučit, předat mu ty znalosti, aby věděl, proč vlastně dělá to, co dělá. Což je vlastně dlouhodobě lépe udržitelný. Tak, abych mu vlastně jednou provždy vyřešila problém, když to takhle řeknu. Nedostáváme se, krásně jsme vlastně nahrála už tím bílým pečivem, to je v podstatě takový mýtus a dostáváme se k poslední nebo předposlední části, respektive takový nejlepší na závěr a to jsou ty mýty a hubnutí. První otázka, sacharidy na večer. Takže stop po 6. hodině nebo jak se k tomu stavíš? No jasně, 100 po 6. nic víc, ani gram nebude po 6. hodině. A já vůbec nevím, kde tenhle ten mýtus upřímně jako vzniknul, protože to je za mě taková strašná kravina, že já vlastně ani nevím, já vůbec nevím, co tomu mám říct. Jako ty sachary, oni neví, kolik je hodin. Jako, nebo jestli mají hodinky, a po 6. nemůžeme, přibíráme. Jako, to je za mě úplná blbost. Ano, ta sacharidy po 6. normálně se můžou. Obzvlášť tady, když rozvím sportovce, běžnou populaci, sportáci, obzvlášť ano. Pokud je ráno čeká nějaká ranní fáze, tak jako tam naopak je potřeba, aby se obnovil glykogen, tak oni v průběhu celého dne potřebují dostatek sacharidů. Takže je to úplný nesmysl, aby tam ty sacharidy nebyly. Co týče běžné populace, dobře, můžeme si říct, že to množství sacharidů můžeme na večer snižovat, protože je to hlavní zdroj energie, takže spíš se soustředí na tom první polovinu dne, když to takhle řeknu, oběd, odpolední sváča třeba ještě, pokud je tam nějaká aktivita. A k večeři už třeba ten podíl té přílohy může být o něco menší, větší podíl bílkovin a zeleniny třeba. Jo, pokud chceme to takhle rozdělit. Ale rozhodně, proč by si nemohl dát pečivo, proč by si nemohl dát brambory nebo něco takového, když je to úplná blbost. Ono se asi možná v souvislosti s tímhle diskutuje ještě takový to, že by člověk měl jíst třeba ty 3 hodiny před usnutím, aby vlastně dostatečně strávil a lépe se mu spalo, usínalo, protože to tělo nepotřebuje vlastně něco tam ještě trávit. Možná takhle to asi trošku vzniklo. To je pravda, ale zase závisí, kolik ten člověk chodí jako spát, jo, to je věc druhá, jo, takže ano, já doporučuji třeba ty 2 hodinky před tím spánkem, jako nechodit prostě předspaná, jako před spaním, to je za mě blbost, jo, aby ten spánek byl kvalitní, ale rozhodně po 6. hodině stop, jako ne, a hlavně pro většinu lidí je to i neudržitelné, když třeba přijdou domů, já nevím, v 8, tak oni se stejně musí prostě najíst, jako dítě je to úplná blbost a jako většinou třeba nějaký to kousek pečiva, to nikoho to nezabije. Jo, když je to rozplánovaný, no, to je. Jasně, chápu. Další mýtus, mám tady potravinové doplňky, ale ty už jsme v podstatě zmínili, že nejsou úplně nejnutnější pro hubnutí. Jo, je to spíš taková podpora maximálně, ale ani ne tak jako podpora, spíš je to pro zlepšení toho jídelníčku jako takového z hlediska kvality, dostatku živin a tak dále. A Na co by někdo narazil, jsou spalovače. To možná jsem nezmínila. jo, tak to taky Spalovače. zmínili.
Oh, ne, spalovač je ten, stačí asi, ne, prostě kalorický deficit, kvalitní jídelníček, prostě ty spalovače vám jako k tomu nepomůžou nějak, jako je to nějaký marketingový tak, OK, si to někoho uspokojí, ať si to dá, dobře, jako, ale z hlediska jako nějakého jako důvodu, že by to fakt muselo být, ne. A to já si pamatuju, že právě ve svojí hubnoucí éře jsem hodně jela ten L-karnitín a tak. Jo, A to si jo. ještě pamatuju, že mi jeden fitnessák řekl, no ale musíš si kupovat L-karnitín, jo, musí tam být to L, protože ten je lepší. A já jsem zapátrala někde ve svých znalostí z chemie a říkám si, hele, to bude nějak to levotočivý, pravotočivý, nebo jakoby tam se jedná, že o strukturu té molekuly a prostě jasně, že je L vždycky třeba jako já. A on mi říká, to musíš s tím L, to je jako lepší. To je podle mě jako lepší, tak musí být. Jo. No, ne, není to, opravdu to není jako nutný, fakt ne. Fajn. A potom ještě, když jsme nakousli spalovačem, tak co detoxikační diety? A No, šťávy různý. to tak stejně asi jako ty spalovače u mě, no. Já vždycky miluju to slovo, budeme držet detox, budeme dělat detox. Za mě detox dělají pouze alkoholici a lidi, co mají problém. Jinak my, jako detox vlastně, pokud jsme v pořádku, máme v pořádku prostě orgány a tak dále, tak jako detoxikace tam probíhá 24/7 v tom našem těle. Tak jako proč bych měla držet nějaký detox? OK, pokud někdo vyhledává nějaký šťávy, ať si tím zpestří ten jídelníček, jako proč ne? Ale jako abych, to je jako zase úplný nesmysl prostě. Jako já vlastně i přemýšlím nad tím, já třeba celoročně se stravuju prostě vyváženě, dobře. A jako nemám důvod jako se uchylovat nějakým detoxům, jako to, že někdo s prominutím se stravuje v určitý fázi jako prasátko, když to musím říct takhle. A potom má jako touhu jako nějaký detox očistu, jako je úplně, to je prostě blbost. A nehledě na to, že se možná ještě víc rozhodí, protože některé ty detoxy, jako pití kokosové vody, týden a hladovění, to musí být strašná darda pro to tělo, jako jo. Hrozná darda, je to proto tělo strašně nepřirozený a jako ne, prostě já to rozhodně nejsem zastánce a když to vidím, já úplně je, no. Další je hladovění je efektivní metoda hubnutí. Tak, to si teď už sama nakousla, že jo, když ty lidi prostě mají tendence úplně jako dělat ty restrikce, to znamená snižovat ten příjem na minimum. Sakra, my si musíme uvědomit, že nějaký určitý příjem, říká se mu takzvaný bazální příjem, pod který ten člověk by jakoby neměl běžně chodit. Jo, nemělo by se to stávat. Samozřejmě vím, jsou nějaký obézní lidi a tak dále. To je něco zase úplně jiného. Ale tady v tomto případě, tenhle ten příjem je nutný pro příjem, vůbec jako pro funkci našich orgánů, tkání, pro funkci našeho těla, aby vůbec fungovalo. Tak proč já pod to budu lézt? Automaticky samozřejmě, pokud pod to vlezu, tak nastává to prostý hladovění, že jo? To tělo začne vlastně nějak jako adaptovat se na tu změnu, pokud to trvá samozřejmě delší dobu. A říká si tak a dobře, OK, tak tady jako nedostávám přísun těch potřebných živin. Tak jako co se začne dít, že jo? Začne nějaký svalový katabolismus, začne se nám odbourávat svalová hmota, že jo? Únava, takový ty příznaky, že jo? Budeme unavený, budeme takový jako hodně impulzivní třeba, jo? Budeme mít hlad, když to takhle opravdu řeknu. Jo a jako ten člověk jako kolikrát ano, může zhubnout, ale taky zhubnout nemusí, protože v tom má udělaný hrozný bordel. Takže jako za mě nějaký jako hladovění a tohleto, takový ty rady jako nevyžádaný, chceš zhubnout, tak prostě nežer. Přesně. Ne, fakt ne. A ono je takový jako bizarní, že vlastně ten člověk, který vlastně začne hubnout, tak on jakoby začne jíst jako víc, kolikrát víc. Ale je to tak, protože on volí ty méně kaloricky denzní potraviny. Takže může sníst automaticky větší objem, než vlastně těch, když vytáhnu něco vlastně takový ten příklad, že jo, vzorový, já nevím, ze Starbucksu to kafíčko, že jo, s tím croissantem a dáš vedle toho prostě obrovskou misku tousty, nějaká zelenina, ovoce, tak jasně, že se z toho najíš daleko víc. Jo, a dá ti to i daleko víc než tohle. Takže a hladovit určitě ne, je, to jsou už
Ne. Ale určitě nehladovte, protože potom budete mít i lepší vztahy. My vždycky, když s přítelem něco řešíme, tak vždycky, když jdem něco řešit a máme nějaký rozhovor, tak vždycky seš najedenej. Ano. Ale je to pravda, na té náladě se to ukazuje hodně. Jo. Určitě. A nejhorší je jako, a to je úplně na jiný téma podcastu, ale hladovějící lékař, unavený na noční službě, prostě zničený a teď tam má přemýšlet, léčit pacienty a dělat nějaké jako kroky. To je... To je jako, to asi nepůjde úplně, že jo. Takže nehladovět, nechat si pomoct od odborníka, když fakt nevím, z který do který. Fajn, potom je další ještě lepek, taky se hodně zmiňuje. Bezlepková dieta má své místo samozřejmě u celiaků, nepochybně, ale u běžné populace, jak se k tomu stavíš? Tak já jsem ráda, že to tady zaznělo, tenhle ten mýtus, protože bohužel i já blízký vlastně jako okruhu vlastně rodinný, tak mám pořád jako člověka, který tvrdí, že lepek je jed. A já prostě ne, fakt ne. Já jsem na tohleto téma vlastně psala i můj závěrečnou práci. Psala jsem celiaky ve vrcholovém sportu, kde jsem právě se zaměřovala i na tu bezlepkovou dietu jako takovou. To naše tělo běžně zdravý u člověka s lepkem umí fungovat, umí prostě s ním pracovat. Takže není důvod z té stravy vyndavat. Žádné studie to nepotvrdily, nic takového. Zatímco pokud opravdu je člověk celiak, tak má narušený to zpracovávání toho lepku v tom těle. To tělo proti tomu bojuje. Takže automaticky samozřejmě se uvolňují ty protilátky, teď jim to nejde, že jo, neumí to zdolat, takže se začnou začnou se to projevovat různýma symptomama a tak dále. Takže u běžné populace lepek určitě ano, není důvod ho z té stravy vyřazovat. Jo, je to bílkovina, není to jed, je to bílkovina pšenice, žita, ječmene. Proč to prostě budu dávat pryč? Jo, prostě já v tom nevidím důvod. Jo, pokud třeba někdo zase na zpestření si chce šoupnout něco bezlepkovýho sem a tak dále, proč ne? Dobrý, zpestření fajn, ale jako z dlouhodobého hlediska, jako moje otázka, proč? Proč bych to měla dělat? Ještě v souvislosti s tím mě napadá spousta žen, myslím, že policistický ovária anebo endometrióza, tak se vlastně uchylují k té bezlepkové dietě mnohdy, a jsme se setkávali, to mě vždycky stojí chlupy, začnou úplně tvrdit, že mají jako celiaky, jo. Přitom je to jenom nějaký jejich jako výživový směr, kterým se oni jako rozhodli stravovat, protože věří, že ta třeba zátěž pro to jejich tělo v rámci třeba vzniku nějakého zánětu bude teďka nižší, jo. Tak setkáváš se s tímhle s tím? No většinou zase je potřeba si říct, že tohle to většinou bývají takový subjektivní pocity, že ten člověk třeba přijde s tím, že ho jako lepek nadýmá, že má problémy. A já se toho člověka zeptám dobře, a jíte ten lepek běžně? No teď jsem ho prostě nějakých několik měsíců nejedl a teď jsem to zase začal jíst. Říkám, OK, problém vyřešený. To nejste vůbec zvyklí. Prostě z toho vysadili ze stravy, tak jasně, že vás to teď nadýmá, že vám to dělá problémy. Jo. Takže to je úplná jako blbost. Takže většinou je ten problém spíš tady, v té hlavě, než opravdu, že to je reálný problém. Jo, takže za mě jako zase je potřeba to zvážit, prokonzultovat s někým, kdo jakoby je v oboru a kdo jakoby s tím má třeba nějakou zkušenost a nechat si poradit, protože tohle je za mě nesmysl. Možná ještě jsi mi ptala v té běžné populaci, ono kromě té celiakie, tak jsou ještě různí jako lidi, co mají třeba alergii na pšenici, tak ty jsou úplně jasný, to tam vůbec nesmí být, jo. Ale potom ještě máme takzvaný NCGS, to je celiakální glutenová senzitivita, tak, abych to řekla úplně dobře, tak ty můžou mít takový, jakoby, takovou zvýšenou náchylnost na ten lepek. Tak i tam vlastně třeba pomůže ta bezlepková dieta nebo může pomoct, když někdo má jako horší toleranci, už s tím jako zpracuje a tak dále, může tam něco takového samozřejmě být. Jo, to jako ne, že ne. Takže je vždycky potřeba k tomu člověku přistupovat individuálně a řešit ten jeho problém. Dobře, a poslední mýtus, mléčné výrobky zahleňují. S tím se setkávám hlavně třeba u běžců. Ty vždycky říkají, že nesmí mléko nebo mléční výrobky, protože potom, když běhají, tak mají pocit hlenu v krku. Já si spíš myslím jako zase, pokud to vezmu na nějaké studie, ty studie to neprokázaly. Neprokázaly, že by jakoby mlíko nebo mléčné výrobky mohly za nějakou zvýšenou tvorbu hlenu a tak dále. Já si spíš myslím zase, že to je nějaký subjektivní pocit toho člověka. Jo, že to je spíš o zvyku. Jo, může mi někdo říct, hele, já ty mléčné výrobky prostě fakt nedám, mě to nevyhovuje, prostě nemůžu si to dát. Řeknu, OK,
Proč ne? Tak to prostě tam dávat nebudeme. Je to takový jako pade na pade. Ale vysloveně říct názor, že mléčné výrobky zahleňují, to je hodně odvážný výrok za mě. A není to, ne, není to pravda. Vyvracím to, není to pravda. Já s tím souzním. Sama za sebe určitě ne, třeba. Mě to třeba nic nedělá, jsem úplně v pohodě, takže je to asi individuální, ale nic potvrzeného tak oficiálně nebylo. Mně to taky nic nedělá. Když jsem byla malá, tak jsem ale byla alergická na mléko nebo laktózu. A teďka vlastně od puberty jsem se k mléku vrátila, mléčným výrobkům nedělá mi to jako vůbec nic. Jo, to je zase další věc, že jsou alergie, které třeba v dětství můžou být, potom vymizí postupem času, takže tohle je potřeba taky jakoby řešit, soustředit se na to a hledat ty cestičky, ale jako tohle jsou za mě strašně odvážné výroky, no. Dobře, poslední otázka. A jaké máš, nebo jestli máš nějaké třeba zkušenosti nebo nějaký takový ty pikošky, které by si chtěla předat našim posluchačům ze svojí praxe? To je výborná poslední otázka. Já asi znovu zopakuju, když se vlastně točíme kolem té redukce hmotnosti a jedno, jestli jsou posluchači jako ze skupiny běžné populace úplně jako ti nesportovci, anebo lidi vlastně, co jsou rekreační nebo vrcholoví sportovci, tak je vlastně definovat si fakt to svoje proč. Proč tu změnu chci udělat, konkrétně teď cíleno na tu redukci hmotnosti, proč tu hmotnost chci zredukovat, a co mi to přinese, proč to pro mě bude dobrý a chci to fakt já, nebo to chce někdo tamhle od vedle. Jo. Takže je definovat si ten hlavní důvod a to ostatní už jde potom ruku v ruce. A je dobrý to samozřejmě řešit, pokud si ze začátku nejsem něčím jistá a chci opravdu, aby to bylo efektivní, tak si prostě najdu k sobě někoho, kdo mi s tím pomůže. Od toho my to jakoby děláme. A možná ta druhá, opravdu hledat odborníka s velkým O. Nejen vlastně z hlediska praxe, z hlediska zkušeností, vzdělání, ale i z hlediska těch sympatií. Protože někdo může být nabušený jak bedna prostě, úplně ví alfa omega prostě po výživě od A do Z encyklopedie, ale nebude vám příjemný jako lidsky. A tohle je problém. Já radši budu vědět trošku míň a radši si to dohledám někde, řeknu, hele, nejsem si tady tím úplně jistá, zjistím ti to do příště, než aby prostě jsme si nesedli lidsky. Ta lidskost se za mě nedá naučit. Ta prostě to, že si zjistím nějaký účinky tamhle kortizolu, nevím něco, tam jako dobrý, to ještě načerpám. Ale to, jaká jakoby já jsem, jaký mám přístup k tomu člověku, to už se úplně naučit nedá a to se jako pozná. Takže tohle jsou za mě asi takové dvě věci, které chci, aby tady zazněly. Určitě to, co jsi říkala na konci, tak s tím naprosto rezonuju. Ve své praxi to vidím, že prostě i pacienti, já jsem z toho nadšená doteďka, kvitují i mladýho lékaře, protože vidí, že má zájem, že je lidský a jim vlastně nevadí, když ten mladý lékař řekne, počkejte, tohle nevím, ale dozjistím to, poradím se s odborníkem, půjdu vám to potom říct. Vůbec jim to nevadí, oni jsou rádi, že ten člověk je lidský. Přesně tak, jo, přece jako nejsme všichni encyklopedie, nejsme prostě nevím co, ale je jako důležité si říct, hele, tohle si nejsem jistá, to vám radši zjistím, abych vám to řekla správně. A já jsem ještě v souvislosti s tím, jak jsi říkala, s tím proč, to se mi hrozně moc líbí. Já jsem někde i slyšela nějaký takový koučovací podcast a tam právě říkali, že nestačí jenom jednou si říct slovo proč, ale vždycky na tu odpověď položit další proč. Tak možná takový tip pro naše posluchače, jak by to v praxi mělo vypadat. Tak když si řeknu, tak proč chcete zhubnout? No, protože se chci cítit lépe. Ale to by nemělo prý stačit a měl by se zeptat, a proč se chcete cítit lépe? Přesně, já nevím, protože chtěla bych prostě třeba nefunět, když jdu pěšky, chtěla bych se líbit. Proč se chcete někomu líbit? A najednou už to začíná vlastně i se trošku být takový psychologický a ty lidi rozklíčovávají třeba nějaký trauma, emoční jezení a pomůže to v tom vlastně opravdu se ukotvit v tom, proč to dělám. A tomu člověku to vlastně kolikrát jako, že vlastně, nemusí to být ani z hlediska výživy, ale ten člověk se začne daleko víc uvědomovat. No to jsou specialisti děti hlavně, že jo. Oni vždycky, a proč, a proč, a prostě, a teďko začnou, že jo. A teď ty nad tím začneš jako přemýšlet a říkáš si, ty jo, vlastně jako proč, jo. Proč, a proč to tak řešíš, a proč, a teď no jo, vlastně, proč to tak řeším. Takže ono to proč má fakt něco do sebe a zvlášť u těch klientů, pacientů, u těch lidí vlastně, co chtějí nějakou změnu a jedno, o co se snaží. Tak je dobrý si fakt jako položit ty otázky a vlastně mít fakt ten jasný, stanovený ten důvod, za kterým si fakt jako půjdu.
Krásně, já myslím, že jsme to teďka úplně tak nádherně shrnuli a že motivačně jsme celý rozhovor ukončili. Radko, já ti moc děkuju, strašně moc mě to bavilo, doufám, že to bude bavit i naše posluchače. Myslím, že jsme předali jak obecné rady, tak i poměrně praktické tipy. Budu se těšit třeba někdy příště, jestli společně ještě něco vymyslíme a budu se těšit i na odezvu od našich posluchačů. Ještě prosím tě, dodej, kde by tě třeba mohli najít, kde tě mohou kontaktovat, jestli s tebou mohou vůbec pracovat. Určitě můžou, tak můžete mě kontaktovat přes Instagram, můžete mě kontaktovat, dát rytinám na sebe i mail, přes který mě vlastně taky můžou kontaktovat, takže to jsou asi takový dvě nejvíc platformy, kde já momentálně funguji, takže asi skrze tohle. Takže i třeba nějaká online konzultace, online jídelníček. Určitě, tohleto všechno vlastně, jenom aby posluchači asi věděli, tak u mě to funguje tak, že já vlastně každý, kdo by měl zájem o spolupráci, tak já si s tím člověkem nejprve nezávazně zavolám. Jo, je tam nějaký videohovor, kde vlastně se vůbec jako poznáme, řekneme si nějaké věci, já řeknu svůj náhled, ten klient mi řekne svůj náhled, jak by to viděl, buď se domluvíme nebo ne, ale tam právě krásně vidět už ta sympatie, jestli to tam je, jestli si sedneme, jestli nám půjde společně spolupracovat a tak dále. Takže to je úplně jako nezávazný, je to jakoby bezplatný, buď se domluvíme nebo ne, ale tohle je pro mě strašně důležité, aby ta spolupráce mohla být úspěšná. Paráda, tak já určitě předám dolů do popisku na tebe všechny kontakty a měj se moc hezky, ještě jednou děkuju a krásný zbytek dne ti přeji. Děkuji moc, Teresko, za pozvání. Já se moc těším, že ještě něco vymyslíme společně. A Dobrý den. taky ti přeju krásný den a doufám, že to bude posluchače bavit a že třeba ještě něco vymyslíme. Určitě, moc ráda. Měj se hezky. Tak se měj hezky. Ahoj. Ahoj.